Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dneska vám ukážu svoje nové auto. A tím autem je BMW X5M Competition, což je kára, kterou jsem si velmi přál. A taky jsem si ji pořídil. Proto, aby jsme mohli natáčet tyhle super videa a ukážeme si, jak tohle auto bude fungovat v praxi. Podívejte se na ten předek, to je takový agresivní. Tak, tady vzadu máme stokový výfuky. Něco málo, trošku to bublá, ale jak už je to ten rok 2020, tak oni to omezujou, dávají ten zvuk trošku dovnitř. Víceméně vám můžu ukázat, jak to bude znít. Tak. A teď si poslechneme výfuk. No, nic extra, za jízdy to zní líp, ale s tím se dá pracovat, Jak vidíte, X5M Competition, to znamená žádný levný paket, ale pořádně ve full. Vzadu tady máme, no, vzadu tady toho místa moc není, popravdě, ale to nám nevadí, my jezdíme vepředu. Takže moje pocity z tohohle auta jsou asi následující. Jede to jak zmrt. Mám z toho radost. Je to něco, co jsem si vždycky chtěl koupit. Tady mi to je do... Ne, dobrý, to je jenom špína. No, takže bude ještě do zajímavých videí s tímhle autem. Asi pravděpodobně uděláme nějaký úpravy. Viděl bych to na to, že tam dáme nějaký downpipy, možná nějaký stage. Možná vyměníme výfuk na Akrapovič, ať to pořádně střílí. Tak to má taky to... Jestli mi rozumíte. No a pojďme se teda ještě projet. Tak teď uvidíte POVčko. Tak kde je Zuzka? Tamhle, hele, odejde mi. Tamhle. Tak si dáme jízdu, pojedeme do kanceláře a Zuzka bude natáčet. Prosím, připoutejte se. Já už jsem. Nějaká zima, ty vole. Zima? Horko. Jak praží slunce a zároveň je mi z toho velké teplo. Ty jsi řekl, že tě je zima teď. Zima a teplo, to je zhruba stejné. Tak. Kam potřebujeme? Doprava. Mám docela hlad. Máme tam jídlo, viď, v kanclu? Mám tady knoprsku. To ne, si něco jídlo. Tortily. To si dám. Já taky. A pak pojedeme na výlet. Já tě budu natáčet. Jo, natáčí. Ale ne, potom až pojedeme na to. Jo. Můžeš natáčet vlogy, jak se mnou jedeš na výlet? Přesně tak. Jak to nazveme? Dáme tomu název. Výlet se Zuzkou. Vláďův den. Jak Vláďův? Vláďův den. A můj... tak Zuzka tam bude taky, no. No ale tak Zuzky a Vláďův den. Opa. To mě fakt jako sere, jako tady jako se nedá v tom městě využít ten potenciál, protože to je furt brzda, plyn. Ukážu ještě head-up display. Tady je to tam vidět. Tam to na jedničku. Tak, je to tam ale blbě vidět. A když to přepnu do M módu, tak se mi tam objeví ještě otáčkoměr. Budíky se mi změní takhle jako v Urusu. Jo, a to je zajímavý. To jsem vám neříkal. Vlastně tohle auto je ve stoku zhruba stejně rychlý jako Urus. S tím, že ale tohle auto se pohybuje nový kolem 150 000 euro. A Urus stojí minimálně dvojnásobek. A máte víceméně, OK, je to Lambo, má to lepší interiér a tak dále, ale s tady tím si můžete víc vyhrát. Tady to můžete
líp stageovat, tady to můžete si s tím dělat víceméně cokoliv, jo. Dojet si třeba i pro nákup do obchodu. Já bych ani od auta víc nečekala. No. Jako. Sera tady, ty vole. Trošičku mi to ujelo, malinko. Malinko. Je tam cítit úplně, jak to auto úplně chce. Úplně chce auto, ale Vládě chce každopádně. Je tam to zvíře v něm. Jediný mínus tohohle auta jsou fakt ty výfuky stokový, že to nemá ty odstřely a tady ty všechny záležitosti, ale je to problém, který se dá řešit. A problém, který se dá vyřešit penězma, není problém, ale jenom situace. To si zapamatujte. Je to tvrdý, když to jde pomalu a přejdete přes nějakou nerovnost, tak je to tvrdý, ale jakmile to letí, tak to vůbec nic necítíte. To vlastně ty díry akorát přelítáváte. A to je na tom ta výhoda, že vlastně vy, když pojedete rychle, tak se vám nestane to, že třeba vohnete kolo v díře nebo prorazíte pneumatiku, ale jednoduše ji přeletíte. Super. To je fyzika. Tak, jinak mi můžete dolů do komentářů samozřejmě napsat, jak se vám tohle auto líbí. Ono to stejně zajímat nebude, ale můžete to napsat. Ne, mě to zajímat bude. Protože... Ale tak algoritmus něco dělat musí. To je silnici. Pojedeme tady nejsou radary. A mám točit silnici, bo? No jakože mě silnici, rozumíš? Chápeš? Jakože POV. 3, 2, 1, teď, a jdem. Jo, a je tady ten vlastně asistent jízdy v pruhu a pořád mi se mi to hraje s tím volantem, je to dost nepříjemné. Musím vždycky dávat blinkry. Z 0 na 100 to má 3,6 vteřiny. Urus má 3,3, ale když sem hodím stage 2 na 700 koní, tak to bude mít 3,3, 3,2, stejně jako Urus. Což se vyplatí za polovinu peněz, co stojí Urus. Mám pravdu? Já si myslím, že jo. Červená! Zase na to šlápnu a ono je to hned na 100. Tak dělá vždycky Arab drift. Nebudu točit silnici, tady jsou značky 70. Ty jedeš 70. Ne, ty jedeš 94. Z 0 na 70 za 2 vteřiny. Ale ty jedeš 90, oni tě tam budou pičovat. Tohle všechno je simulace, tohle není skutečný video, je to jenom videohra. Já jsem to mám na pravdovou obrubníku. Nevyrušuj mě. Aspoň bych jim ukázal, jak se nejde prorazit pneumatika. Ale proto, aby se to přeletělo, tak to znamená, že to musí být v rovině. A už je tady zase nějaký ale. Chtěl jsem si koupit M5, F90, což je vlastně úplně stejný auto jako tohle. 4,4 litru, twin turbo, ale... Já jsem mu řekla ne. Ne, to auto, já jsem předtím měl Q7, takže pro mě jako SUVčko je prostě prostornější auto, jsem na to víc zvyklý. A jakmile prostě se jdu do něčeho menšího, ta M5 jako ona je super, je úplně extrémně dobrá, ale tohle je ta sama M5, to znamená, že to je vlastně ten kompromis k té M5.
se musí dělat. Tak to nevím. To je to brutální to podsvícení. No a teď to vychladíme, je to nekvalitní na 0,5 v té tmě, viď? To se dá napravit tím, že to dáme na jedničku a bude to velmi kvalitní. Tak no a teď to musíme ochladit, protože teď jsme tomu dávali. A když tomu dáváte, tak nikdy to nevypínejte hned. Ty světla jsou brutální, to jsou vlastně nějaký BMW laser individuál. No a tak to je ale úplně super věc. Ještě si musím nějak naprogramovat, aby vlastně když otevřu dveře, tak se mi tady svítějí ty značky X5M, když se zapne tady to světlo nahoře, ale když se vypne, tak zasnou. Jo, když se vypne, tak zasnou. A já si chci naprogramovat, aby svítily pořád, protože přeci od toho tam jsou, ne? To má lepší zvouček takhle, ale pořád je to stok. Dáme tam downpipey a krapovič a bude to něco jiného. Bude to střílet a bude to budit všechny sousedy, kterým za to poděkuju. Doufám, že se vám video líbilo, takže komu se líbilo, tak lajčíky, odběry a těšte se na další video z tohle X5M Go Competition. Čau.